Tak, nevidíte, slyšíte, aspoň tak. Tady máte, tady toto video bude o tom, jak je vlastně AskFM, moje první video. První video. Doufám, že to víte, jsem 10letý, takže mi doufám o 3 let. Já vím, že mám takový dětský hlas, ale to mám už od narození. ale nic. Takže, kterou písničku jsi zpíval na hlas naposledy? Nevím. Zapomněl. Když jsem mluvil, tak to bude vypadat. Zasekaný hlas? Možná. Ok. Co musíš být schopen udělat opravdový muž? Cvičit, být chytrý a nic. Kolik hodin obvykle chodíš spát? 0. Věříš v lásku na první pohled? Nevoma. Tě inspiruje zdochlý jak. Jak často piješ kávu? Já se víte, piju. Jak slavíš, když se něco úžasného? No. Obvykle vařím s taťkou na PlayStationu 2. Také nejlegračnějšího člověka znáš? Nechci říkat jeho jméno, protože by vám to mohlo být některým divákům i podezřelé, já vám to řeknu jenom příjmení Kolomazník. Jaká je tvá nejoblíbenější filmová komedie? Co asi? Slunce, sero, erotika, slunce, sero a farface. Jak se jmenuje osoba, v jejímž domě jsi naposledy byl? Kolomazník. Poslední otázka, co si k narození nám přeješ úplně nejvíc? No, PlayStation 4. A toto bylo 3 až 30 minutové video a jde to víc.